Takže ahoj děti a vítejte u dalšího dílu pořadu Učí Smaška, kde se dneska podíváme do poválečného Německa. A tenhle pořad už se nám pomalu chýlí k závěru. Myslím, že kromě dneška už budou jenom další dva díly. Jeden na slovanské literatury, tedy Rusko, Polsko a bývalá Jugoslávie, Srbsko, Chorvatsko. A jeden díl ještě udělám asi na španělsky a italsky psanou literaturu a to bude všechno. Myslím, že není potřeba, abych zabrušoval někde do Asie a tak. A takže teda, jako obvykle dneska, když budeme probírat Německo, tak nás bude víc zajímat nějaká společenská situace a to, jak se promítala do literatury, než že bych se konkrétně věnoval autorům jednotlivým a jejich dílům. No a v minulých dílech, když jsem mluvil o francouzské nebo anglické nebo americké literatuře, tak jsem vždycky zmiňoval, že ty země měly nějaký problém, který se sebou nesli z minulosti a který působil na tu společnost. Že ve Francii to byla ta koloniální minulost a spousta kolaborantů za války. Anglie zase měla trauma z toho, že ztratila místo té největší světové mocnosti. Ameriku pronásledovaly dějiny rasismu a otroctví. No ale když to srovnáte s Německem, tak to všechno byla víceméně legrace v těch ostatních zemích. Že jo? Německo na tom bylo 100x hůř. Jednak bylo zničené naprosto válkou, že? Bombardování. Z konce války zničilo řadu měst. Nejznámější případ jsou Drážďany, východoněmecké. No, zároveň v evropských zemích, že v Česku nebo v Polsku, docházelo k odsunům německých obyvatel do Německa, takže miliony Němců přicházely zpátky do Německa, že neměli kde bydlet. S tím byly taky velké problémy. Zároveň váleční zajatci němečtí, že vojáci řadoví bývalí, se kolikrát vraceli, především z východní fronty, až po několika letech, které strávili třeba v nějakých ruských zajateckých táborech nebo na nějakých nucených pracích. No, takže tohle všechno byl problém. Zároveň bylo Německo rozdělené na dvě části, jak všichni víte, východní a západní Německo, kdy východní Německo patřilo do sféry vlivu Sovětského svazu, stejně jako Československo. No, kromě toho ještě přišlo Německo o jednu spolkovou zemi, o Sársko. No, tu si od ní vzala Francie. Zároveň probíhaly že dlouhé vleklé procesy s válečními zločinci, kterých opět byly možná 10 000, nejsem si jistý těmi počty, ale samozřejmě nejznámější norimberské procesy, ale byla toho spousta. A pokud se nepletu, tak i dneska vlastně se v Německu jednou za pár let objeví případ, že někde vyhrabou nějakého stoletého dozorce z koncentračního tábora. No, nevím, nakolik to má ještě smysl, ale to není můj problém. No a ta západní část Německa se dokázala ale celkem rychle vzchopit, jak to mají Němci ve zvyku. Jim to vzchápění se šlo vždycky dobře. Že? V první řadě jim pomohl Marshallův plán, že americký plán na finanční podporu Evropy. A některé evropské země z toho neměly radost, ale Amerika půjčila v rámci Marshallova plánu Německu spoustu peněz na obnovu země. A zároveň došlo k měnové reformě, tuším hnedka 48 rok, že kdy se zbavili říšské marky, která byla de facto bezcenná a nahradili německou markou, že svého času jedna z nejsilnějších měn, nebo aspoň nejstabilnějších měn na světě, než přešli na euro. No a postupně Německo západní vstoupilo do NATO, vstoupilo do OSN. Myslím, že v roce 57 Francie vrátila Německu Sársko. Došlo k obnovení těžkého průmyslu. A Německo pomalu, ale jistě se dostávalo zpátky na pozici toho hegemona evropského, nějaké té vedoucí evropské země. A nakonec to bylo Německo, které iniciovalo vznik všech těch možných pokusů o evropskou integraci, které nakonec vyústily ve vznik Evropské unie. Že kde dodnes Německo víceméně hraje hlavní roli spolu s Francií, ale Francie zkrátka nikdy neměla takovou politickou moc jako Německo, řekl bych, ale nejsem odborník. No ale tohle byla jedna věc, to byla ekonomická rehabilitace Německa, ale ještě zásadnější byla nějaká společenská restaurace nebo rehabilitace Německa. Že, protože zkrátka většina národa měla aspoň nepřímou vinu na událostech druhé světové války nebo i 30. let, že protože zkrátka většinová populace podporovala Hitlera. No, samozřejmě byly i spousty Němců, kteří odporovali, ať už pasivně nebo aktivně, ale byli v naprosté menšině. No a tohle už souvisí i s filozofií nebo s literaturou, protože zkrátka spousta slavných německých literátů, ale především teda filozofů, což je tak jako krásně absurdní, se zapletla s režimem.
ze spisovatelů je nejznámější případ Günthera Grasse. Günther Grass, nositel Nobelovy ceny za literaturu, slavný, možná nejslavnější německý spisovatel druhé poloviny 20. století, se vlastně ke konci života přiznal, že v mládí narukoval k SS. A ještě si to potom zhoršil stav tím, že na konci života kritizoval Izrael, což od něj asi taky nebylo moc chytré. No ale kromě Grasse, což byl teda jeden z těch spisovatelů, kteří se zapletli s Hitlerem, tak se to týkalo především filozofů. Nejznámější případ je asi Martin Heidegger. Jeden z největších filozofů všech dob, ale prostě to byl nácek. Paul de Man, to byl sice Belgičan, jo, ale taky byl, myslím, v SS, nebo možná nebyl v SS, ale psal nějaké články, které podporovaly Hitlera. Hans-Georg Gadamer, literární historik. A asi nejpalčivější případ se týká Hanse Roberta Jause. Hory Jaus, doufám, to čtu správně, ale mělo by to být Jaus. To byl jeden z nejvýznamnějších německých literárních vědců 20. století. Představitel té takzvané kostnické školy recepční estetiky. Jo, to nemusíte vědět, ale byl to strašně důležitý člověk a univerzitní profesor a po jeho smrti se vlastně přišlo na to, že nejenom, že by se zapletl s nacismem. U toho Grasse tam se dá si očekávat, že mu bylo prostě, že to byl teenager v tom roce 45 a nevěděl kloudně ještě, co dělá, no, ale Jaus se ukázalo, že byl vyložený jako válečný zločinec, že byl v SS a že prostě jako nějaký důstojník v armádě dal nějaké příkazy k vraždám civilistů. No. Takže slavný profesor Jaus, po jeho smrti se začaly z univerzity v Kostnici odstraňovat, že cedulky s jeho jménem a pamětní desky. A teď se jako se neví rady Německo, co s tím jeho dílem, které je samozřejmě epochální, ale mají problém přijmout, že to prostě napsal válečný zločinec. No. No ale na druhou stranu samozřejmě to byla i opět to byla filozofie, která nějak pomohla k napravení všech těchto problémů německé společnosti poválečné. No, první významný filozof, který k tomuhle nějak přispěl, se jmenoval Karl Jaspers. Jo, a Jaspers jednak definoval nějakou tu německou kolektivní vinu. Jo, on hnedka v roce, myslím, 46 napsal spisek, který se jmenuje Die Schuldfrage. Jo, takže jakoby otázka viny. A on tady vlastně, jo, on to byl existenciální filozof, který se zabýval hodně právě jako etikou, takže se hodil Německu po válce, že mohl zkoumat tyhle problémy. A on vlastně definoval různé druhy viny, jo, metafyzická, kriminální, to ne, opět nemusíte to vědět, ale on to vlastně definoval tak, že Němci jako národ mají vinu, která je morální, ale ne kriminální. To znamená, že německý národ, podle Jasperse, by se měl stydět, ale neměl by se jako trestat. No, takže to byl jeden z těch filozofických spisů, který pomohl německé společnosti se nějak zvetit z té společenské morální krize. No a další velká skupina filozofů, a to je problematická skupina filozofů, jo, která já o nich udělám samostatný díl, až bude po maturitách, ale takzvaná frankfurtská škola. Nejznámější představitelé, nejznámější určitě Theodor Adorno, ale spolu s ním musíme zmínit i Maxe Horkheimera. Oni nejznámější dílo napsali společně, Adorno a Horkheimer. A opět oni, stejně jako Jaspers, oni jako jeli na 100% mea culpa, jo, přiznali vinu. Tam se objevují v Adornově díle takové ty formulace, jako že to je samozřejmě selhání národa a že došlo k degradaci lidství. Že nejznámější jeho výrok je, že po osvěti mi již není možno žít. Ale zároveň spolu s tím přiznáním viny, oni, Adorno s Horkheimerem, taky ještě jakoby se snažili nalézt důvody, proč vlastně povstal celoevropský fašismus. Já úmyslně směšuju nacismus a fašismus, abych to zjednodušil. A oni ty důvody nacházeli v nějakých jako celospolečenských trendech, které nebyly nezbytně německé nebo italské. Jo? Tímhle se zabývají především v díle Dialektika osvícenství, kde říkají, že vlastně právě ty osvícenské reformy a to, že evropská nebo euroamerická kultura začala strašně moc spoléhat na exaktní vědy a na logiku a že se vzdala náboženství. Takže tohle všechno de facto vedlo do osvětimi, jo? Protože zkrátka nějaká ta věda a racionalita vám sice může spočítat nějaké matematické vzorečky, ale nikdy nedokáže postihnout problémy jako lidství. No a další problém viděli také v nástupu technologií. No tam opět, nevím, jestli to byl Horkheimer, ale jeden z těch představitelů frankfurtské školy řekl, že když slyšel Hitlera mluvit v rádiu, tak si uvědomil, že to není člověk, ale že to je
jako nějaká, jak se to řekne, jako přírodní katastrofa nebo tak. Jo, a ten nástup technologií, především rádia, ale i nekvalitního umění, tak oni opět v tom viděli důvod pro vznik těch totalitních systémů. Jo, teď můžu použít příklad ze současnosti. Oni říkali, že to populární umění nebo braková literatura, že zkrátka už neslouží té funkci, kterou umění mělo vždycky. Jo, totiž nutit čtenáře nebo diváka, aby nějak se jako zamýšlel nad existencí a přehodnocoval nějaké zažité pravdy. A že to brakové umění, že zkrátka podporovalo jenom to stádní myšlení těch, které vyhovovalo totalitním režimům. No, když si vezmete klasický příklad, o tomhle píše mimochodem Milan Kundera, že máte nějakou rockovou kapelu a tam už jako vlastně pro vás jako pro diváka nezbývá žádný prostor pro interpretaci a vy prostě zároveň se ještě stáváte součástí toho představení třeba tím, že opakujete po nich, že klasická scéna, nevím, máte nějaké Krištofy nebo co a teďka zpívají refrém a teďka jako, že ten Krajčo nebo kdo řekne, teďka zpívejte všichni s námi a celý ten dav tam zpívá, opakuje jako ten jeden text a potom vždycky Krajčo řekne, jo, jste skvělý, Ústí nad Labem. I když jsou v Ústí nad Orlicí. A všichni jsou spokojení, ale nemá to žádnou hodnotu. A takže i v tomhle viděli vlastně důvod, proč nastoupil fašismus v Evropě, ta frankfurtská škola. Jo, ale jak říkám, tohle by bylo téma na samostatné video hodinové. A doufám, že aspoň jeden divák si z tohohle videa odnese to, že Richard Krajčo způsobil nástup fašismu. Tak, a už teda k literatuře. Z těch německých autorů se zabývá reflexí té nacistické minulosti, nebo z těch známých německých autorů, se tím zabývá asi především Heinrich Böll, což je spisovatel, od něj asi nejznámější díly Biliár o půl desáté. To si pamatuju, že jsme se na střední taky učili, takže vám to řeknu. A to je takové čistě modernistické dílo, že psané tou technikou proudu vědomí, odehrává se to v rámci jednoho dne, i když to zachycuje tři generace Němců, takže se tam jako různě vrací ve vzpomínkách a ta knížka vlastně nemá žádný děj. Takže to je typický modernismus, no ale zároveň nějaká ta poenta tam asi spočívá v tom, že jako naděje pro Německo je v té nové generaci, že která už nezažila válku nebo byla za války tak mladá, že se nestihla nějak pošpinit morálně. No a nebo ještě další zajímavý román Bellův by byl Klaunovy názory. Protože v Klaunových názorech tam právě popisuje příběh člověka, který se kriticky vyjadřuje právě k té nacistické minulosti Německa a ti ostatní ho kvůli tomu vlastně odsoudí a on skončí jako nějaký žebrácký klaun na vlakovém nádraží. No. Tam třeba jako mluví o tom, že úplně se děsí rozhovorů s Němci určitého věku, kteří vždycky, když se potom opijí, tak začnou vzpomínat na to, jak za války dělali všechny ty hrůzy, které dělali a že vlastně za Hitlera nebylo tak špatně. Tak. Takže tady to Böll samozřejmě kritizuje a tematizuje. Už jsem zmínil Gintera Grasse. Od něj nejznámější dílo samozřejmě Plechový bubínek. No, asi děje jenom ve stručnosti. Máme protagonistu Oscara, což je trpaslík. On vlastně vypadá jako tříletý, nemůže mluvit, komunikuje jenom prostřednictvím toho plechového bubínku. No a zároveň on je normálně jakoby vyspělý psychicky, ale předstírá, že není. Takže on vlastně zjišťuje názory všech těch lidí kolem něj, kteří před ním mluví otevřeně, protože si myslí, že on je nedokáže vnímat. No. Tam je ještě zajímavý ten motiv, že vlastně ten Oscar nedokáže rozlišovat nějaké ty velké dějné události od všednodenních problémů, tak to jako nahlížíme těma jeho očima. Samozřejmě to dílo obsahuje erotické scény, takže to bylo a nejspíš i je dodnes problematické, že protože tam máme někoho, kdo vypadá na 3 roky a je sexuálně aktivní. No, takže tohle je Plechový bubínek. Co se týče nějaké reflexe války od Grasse, tak třeba můžete si přečíst satirickou knížku Psí roky. No, tam vlastně paroduje Třetí říši. Ten děj spočívá v tom, že Hitlerův pes uteče od svého páníčka, protože je znuděný a pak se spustí celonárodní akce armádní, kde se prostě ta armáda snaží toho psa chytit, aby nezběhl k nepříteli. No, docela zajímavé čtení. No a když jsem zmiňoval, že vlastně Heinrich Böll třeba kritizoval to, že se Německo nedokázalo úplně dokonale, že se nedokázalo vyrovnat s tou minulostí nacistickou, tak to samé mám i v Rakousku. No, dneska vezmu dohromady rakouskou a německou literaturu. Není důvod, proč to rozdělovat. A podobnou funkci jako Böll měl v Rakousku Thomas Bernhard. To byl velice kontroverzní spisovatel. Oni mu říkali Nestbeschmutzer, což v překladu znamená
No my proto nemáme samozřejmě jednoslovný výraz, že jo, protože němčina má pro všechno jednoslovný výraz. Třeba i pro řidič, který jede na dálnici v protisměru. Ale ten výraz nezbešmuce by se dal asi volně přeložit českou frází jako ten, kdo se jede do vlastního hnízda. Thomas Bernhard kritizoval, že Rakousko nebo Rakušáci sice byli často jako aktivní nacisti a podporovali nacismus, ale Rakousko na rozdíl od Německa právě nejelo po válce takovou tu politiku, všechno je to naše vina, všem se omlouváme, že Rakousko to nikdy pořádně se s tím nevyrovnalo. Možná znáte ten vtip, že jo, že největší úspěch v dějinách Rakouska je to, že se Rakousku podařilo přesvědčit svět o tom, že Hitler byl Němec a Mozart byl Rakušan. No a tohle všechno kritizuje Thomas Bernhard. Asi nejpatrnější je tohle v dramatu Náměstí hrdinu. No to se sice odehrává na konci 80. let, ale Náměstí hrdinu ten název odkazuje vlastně na rok 38, kdy právě na rakouském nebo na vídeňském Náměstí hrdinu davy Rakušanů vítali nadšeně Hitlera. A nebo ještě, co můžu doporučit od Bernharda, je třeba kniha Wittgensteinův synovec. To sice není už jako reflexe války, ale tam krásně vidět, jak ten Bernhard Rakušan nesnáší Rakušany. A on potom byl kontroverzní, on jim třeba vždycky udělal nějakou cenu a on tam přišel na ten ceremoniál a všechny pozurážel a tu cenu se ani nevzal a tak. Takže Bernhard je rozhodně zajímavý autor. No a ještě, když jsme v Rakousku a mluvíme o Nesbe Schmitzhorn, tak bych zmínil ještě Elfriede Jelinekovou, která myslím ještě žije. Ona je ročník 45 nebo 46. No Elfriede Jelineková je první rakouská nositelka Nobelovy ceny za literaturu. A stejně jako Bernhard, ona je velice uznávána v zahraničí, ale Rakušani nemůžou přijít na jméno. To byla taková radikální feministka, a to není problém, ale obecně jakoby hodně bušila do těch různých společenských tabu. No. Nejznámější její dílo se jmenuje Pianistka, samozřejmě, je to i sfilmované. A tam se samozřejmě objevují témata, jako je pornografie a nějaká manipulace v rámci rodiny a sexuální praktiky, proti kterým vypadá 50 odstínů šedi jako četba pro žáky mateřské školy. No a ještě, když jsme u těch německy píšících autorů, co nebyli Němci, tak abych zmínil aspoň jednoho básníka, tak tohle není, hádám, téma pro střední školy, ale pokud by vás to osobně zajímalo, tak rumunský autor Paul Celan psal německy a on je jeden z těch, kteří se vzepřeli tomu Adornovu imperativu, že po osvětě mi už není možné psát poezii a Paul Celan právě psal poezii o holokaustu. To nejznámější báseň jeho se jmenuje Fuga smrti. Todes Fuge. Si můžete přečíst, to je jedna stránka, takže vás to nezabije, že si to přečtete. Je to hodnotná věc. Takže tak, příště se podíváme teda na slovanské autory, nějakou tu gulagovou literaturu, asi Ivo Andriče se projdeme, možná nějaké Poláky. Tak.